Geometrie strana 11, cvičení 2C. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku. Délka úsečky XY rovná se 80 mm. Úsečku rozdělte na poloviny. Hu, tak, jdeme narýsovat. Narysujte úsečku. Takže délka úsečky XY rovná se 80 Milimetru. Když si vemu pravítko, tak tady žádnou osmdesátku nevidím. Jak to mám? No počkej, já si vzpomenu. Takže přímá čára, krajní bod Y. Já už vím, milimetru to jsou tyhle ty malinký. Takže 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Vždyť je to, vždyť se to rovná 8 centimetrů, Čili jo, to už, to už dokážu. Takže ke krajnímu bodu x 0,8 cm odměřím, označím druhý krajní bod y a mám narýsovanou úsečku, jejíž délka je 80 mm, protože jsem si vzpomněl, že je to 8 cm ale to není všechno. Úsečku rozdělte na poloviny. Co to znamená? Na poloviny. To mě někdo říkal, že když něco dělím na poloviny, tak to dělím na dvě stejné části, čili musím dělit dvěma. Čili 8 cm děleno dvěma rovná se 4 cm. Tak jo, tak odměřím ty 4 cm. Tak, od krajního bodu naměřím 4 cm, rozdělím to bodem na dvě úsečky na XA a a y. A jestli je to polovina, tak by měly být tyto úsečky stejně dlouhé. 4 cm, 4 cm. Takže délka úsečky X A rovná se 4 cm. Délka úsečky A. Y rovná se 4 cm. A já mohu napsat, že úsečka X A je schodná s úsečkou A Y. No bodej by ne. Teď je to polovina. A všechny, obě dvě poloviny musí mít stejnou délku. Tak to mám v pořádku. Podařilo se. Úsečku jsem rozdělil na poloviny.